Tak jo, čau. Jak už asi víte od shortu, tak dneska budu otevírat tyhle Lego minifigurky. No, já to nebudu kecávat a jdem se na to vrhnout. Tak a první Lego minifigurka je nějaká pěkná bílá. Ne, neučíkej, ani ne. Tak, jdeme se to vrhnout. Takže plánek je úplně stejný jako u všech jiných. Dá se to postavit úplně stejně jako u všech jiných. Není tady nic složitého ani nic, co by se nastavilo u žádných jiných. Tak to nějak vypadá. Princip je úplně stejný a já vám budu ukázat, jak se to staví. Takže mám tady tyhle dílky. Tu musím dát tady do všech těchto dírek. Ještě jeden. Potom si tady postavím tu hlavu. Škoda, že tady mají tu bílou, už to nejde vyndat. Tak to vypadá, že tady červená, akorát, že ono tady je taková aj bílá. To ukážu. No tady. Škoda, že tady není žádný ten obličej. No tady u tím právě byla ta debata, že škoda, že tam ty obličeje nedávají, protože to oni tady nemají ani ty samotné Lego minifigurky, to jsou vlastně formula. Což je něco jak Formule 1, což je dnešním ročním jakože tématem dnešního roku. No, potom si tady ještě dám předek. Vezmu si tady, tu značku auta. Potom tady dám boky. Opravdu není to nic složitého, co by se nedalo postavit. Co to takový jak ty malý sety z těch malých pytlíčků, co se dalo koupit v Albertu a tak. To je vlastně úplně to stejné, akorát, že toto jsou Lego minifigurky. Mnohonásobný a mnoho lepší. Počkej, takhle. Potom si tady ještě udělám tu. Tak, dobrý. Tak, kde tě máme? Tady. Ježišimarja, počkejte chvilku. Dobrý, už to mám. Jsem potřeba postavit tady tuhletu. Čekaj, tady staví, se podívám. Jo. Tady takovouhle, to je takové držátko na hlavu, co mají jezdci na sobě, tady takhle. Tady podpíralo tu hlavu. Tak je v normálních těch autech. A jdu ještě postavit ty kola. Jo a rozhodně, to je v témhletým videu, nebudou jenom tady ty 3. Mám tady i už postaveny, které si taky představíme. Akorát, že ty postaveny jsem chtěl udělat v jiném videu, co jsem měl naplánovaný. Akorát, že to mi úplně nevyšlo. Takže bohužel. Dneska si to jenom představíme. Mám tady ještě ty 3. No a i vám dneska řeknu, kde jsem to sehnal, kde jsem byl a opravdu není to nějaká hrozná dálka ode mě. Tak a takhle vypadá finální model. Tak. Za mě to asi je pěkný. Asi bych si to úplně jakože jen tak znovu bych si to asi nekupoval. Jakože pro nějaký ty fanoušky těch Formulí 1 a tak by to asi nemuselo být špatný, ale za mě to asi favorit nebude. Jdeme na další. Tak a takhle nějak se staví ty formulky. Tak, tady je tečka, to nevím, to asi šedá nějaká. Jo, už je nějaká, jo, to bylo červenou helmou, červenou helmou, tak. Já se tam ozvu, to budu mít hotové. Tak a finále vypadá nějak takhle. Toto už je o mnoho lepší a je hezčí figurka, teda formulka, než byla tady tahleta. Přece jenom a i více mi to líbí.
Ale zase to můj favorit není. Můžete i hádat, co můj favorit tady z těchto všech, co vám tady ještě ukážu, bude. No a jdem se vrhnout ještě tady na tohleto. To bude zelená, to bude asi ta tmavě zelená, protože už, jo, to je ta tmavě zelená. No tak tu si postavíme. Co? Jo, ještě, jsem ozval, tak to budu mít postavený. Tak a finální model vypadá takhle. Toto je taky pěkná formulka, ale zase tady není nějaká ta značka. Tady vlastně u žádného není nějaká taková ta známá značka, jako je třeba Red Bull, nebo Formule 1, nebo co to je takovýto. Tady u toho tom byla velká i debata, takže jako nevím, co s tím, co bude jako další takovéhle sety, tam budu dávat takové označení, nebo ne. No ale jinak za mě toto je pěkná, ale asi to můj favorit taky nebude. No a jdeme si je teďka úplně všechny představit. Takže jako úplně první bych začal tady tohletou, která taky není úplně špatná a není to můj favorit. Tahleta jakože jo, trošku se mi líbí, není úplně špatná, ale není to úplně to, co bych od toho chtěl a čekal, takže takem. Potom je tady tahleta. Tu jsme si už představovali, ale zase to není můj favorit. Není to, co se mi na tím nejvíc líbí. A zase tady není nějaká ta moc velká značka. Je tady takovýhle logo. No, ale jdeme na další. Tady tahleta, ta byla úplně první. To jsme si představovali. A tady tahleta taky není můj oblíbenec, největší favorit. Ale zase taky není špatná, taky má pěkný design a tak. Ještě tady chybí. To. Sem. Tak, ještě tady. Ale bože, kolik mi tady to ještě chybí. No dobrý, už mám toho. Potom bych tady dal tady tu zelenou, která taky není úplně špatná a není to můj favorit. No, ale jakože musím říct, že není moc úplně špatná, ale jak tady můžete vidět, tak tady u těchto formulek, tady jdu vidět i ty pěkné hlavičky, no. Akorát, že to jsou bílé hlavičky. Úplně u všech jsou úplně bílý. Protože tady je takový zelený sklíčko, který tu bílou taky nabarvuje na zelenou. A i tady ta červená, to nabarvuje na červenou. To je jakože takový zvláštní a i takový moc pěkný. Tak a já vás nebudu dlouho napínat. A tahleta je mým favoritem. Já nevím proč, ale mně se tím hrozně líbí ten kontrast té fialové a tady té modré barvy. Jakože fialová se mi někdy úplně nelíbí, ale u tohohle je to fakt moc pěkný. Toto je prostě můj favorit. No a jdeme na další. Potom je tady bráška tady naší zelené první. Toto je taková světle zelená. Jo. Tady se můžeme podívat. Za mě asi tady to je ta hezčí jak ta normální. Ale zase to je na vás, co bude hezčí a co ne. Ještě zkuste napsat do komentářů. Potom je tady takováhle modrá, která, to je Mercedes, pokud se nepletu, jo. Fanoušci Mercedesu tady tohleto určitě ocení. Já nejsem fanoušek Mercedesu, takže toto taky nebude můj druhý favorit. Potom je tady ta modrá. To je bráška starší tajtáte, taky to není můj favorit, a druhý, ale zase jakože ten kontrast té barvy zase není úplně špatný. Je tady napsaný Williams, jako tady u ne, no, tak to asi jediný. No, ale jinak už toto není úplně špatná Lego formulka, ale taky by nebylo úplně moje nejoblíbenější. Potom je tady takováhle pěkná oranžová, která už je mým druhým favoritem. Taky se mi to hodně líbí, protože ta oranžová to dává takový ten pěkný design. Já nevím proč, ale mě tady to hrozně připomíná Nike, i když není. No, jestli tady toto je vaše oblíbená, tak to se asi shodneme, že asi ano.
No a jsou tady ještě poslední dvě. Tady je takováhle ta normálnější figurka, teda formulka. Taky není mým favoritem, ale jakže dá se to. Asi bych tomu dal i nějaký hezčí design, třeba bílou helmu s tady s takovýma šedejma proužkama. Ale to už asi bylo na nich, takže já bych tomu dal takových 5 bodů z 10. A potom je tady poslední, Seiger tady téhleté. To je tady kontrakt, zase té hodně té modré a zase tady té fialovo-růžové. Taky to není můj favorit, ale teďka mě tady hrozně zmate, že tady je taková ta růžová, fialovo-růžová kola a tady je se modrá kola. Takže jo, je to pěkný, ale mým favoritem to taky asi nebude. A teďka si jedeme zhodnotit. Takže 6 bodů z 10. Ukážu. 6 bodů z 10. 5 bodů z 10. 7 bodů z 10. 8 bodů z 10. 8 bodů z 10. Teď ta zelená. To bude 7 bodů z 10. 10 z 10. 6 z 10. 7 z 10. 10 z 9. Takže ne, 9 z 10. A tady ta poslední, to bude 5 z 5. Tak, ještě než toto video skončí, tak bych vám chtěl říct, co vás bude čekat do budoucna. A ještě vám řeknu, kde jsem to koupil. Koupil jsem to v Olomouci, v Šantovce, v Bambuli, tam to měli, tam to můžete schánět. To bohužel není žádná spolupráce, ale sehnal jsem to tam hned na druhý den, co to mělo být. Velký štěstí, opravdu byl jsem z toho hodně nadšený, protože to se jen tak nevídá, že na druhý den, co to vyjde, by to hlavně mělo být první v Praze a až potom by to mělo být v těch menších obchodech. Takže nestěžuji si, je to dobrý, ale čekal jsem to, že to bude o trošičku větší, jo, přiznávám, a že tam budou i ty figurky. No, ale to už by bylo asi mnohem větší. No, do budoucna nás asi čeká už konečně po dlouhé době. Jsem se přehecoval a řekl jsem si, že no dobře, na příště bych mohl koupit nějaký ten poměrně větší set a mohli bychom si ho společně udělat, rozbalit a sestavit na streamu živě. Bude moje první živě let's play. Tohoto video vyjde v 1 hodinu, takže prozatím asi čau.